Internetová televize Kroměříž. Dámy a pánové, vítáme vás na akci Svatba jako v pohádce na 11. ročníku tohoto prestižního svatebního veletrhu. Posedme se koná na arcibiskupském zámku v Kroměříži. Tak pojďte si s námi toto výjimečné sváteční odpoledne pořádně užít. Hodně lidí vidím tady, co jsme strašně rádi, protože letos jsme tady přizvali hodně těch nových vystavovatelů. Je tady všechno krásné, tak myslím si, že je na co se dívat. Jak vám se ten dnešní svatební den líbí? Krása, já si to užívám, je to takové příjemné připomenutí, já jsem se vdávala před 10 lety a je to velice příjemné. Hotel Rusava se nachází v Hostýnských vrších, je to nádherné malebné místo, láká svou nádhernou přírodou. Určitě nejenom ta příroda, ale i profesionálové, kteří jim dokážou v tom svatebním nejkrásnějším dnu v roce, bych řekla v tu chvíli, nabízí to, co potřebují. Myslím si, že to je úžasná akce na 1. máje, kde můžeme vidět krásné modely, krásné modelky. Je tady víc lidí než teda minulý rok, což mě velmi mile překvapilo. No a doufám, že i dneska to pojetí je trošku jiné, že se bude všem hodně líbit. Penzion u Rástoky přímo z Rusavy. Takže já bych ráda pozvala diváky k nám na krásné prostředí, děláme tam svatby, narozeniny a máme tam krásný areál se sportovištěm. V těch trendech, o těch svadeb je to takové ne úplně určité, protože je to hlavně o tom, aby se to těm lidem líbilo, aby to těm nevěstám slušelo, aby byli spokojení, ten den si užili. Naše firma Circo di Fiori je z Bystřice pod Hostýnem a věnujeme se svadební a příležitostné floristice. Já dneska tady prezentuji 4 odlišné svadební styly. Jeden je romantický, druhý je naopak pro takové, řekněme, hrdé své rázné nevěsty, taková výrazná růžová, pak máme tady rustikální styl a poslední je pro takovou nevěstu přírodního stylu, jo? Je to spíš taková luční svatba. Bylo to částečně inspirativní, něco už máme zařízené, takže taková motivace a jak ty stoly zajistit a tak. Víc přípravy ohledně svatby děláte vy nebo váš budoucí manžel? Spíše můj budoucí manžel. Nechala jsem přípravy na něm. A jak vám se líbila akce Svatba jako v pohádce? Bylo to nádherné, inspirativní. Velice se mi líbily možnosti těch rautů, ty byly perfektní. Svadební šaty samozřejmě, prstýnky taky a fotky, fotografování, co tady bylo perfektní. Já jsem nadšená, vždycky, když se sejdou hodně lidí a přijdou, je to něco úžasného. Eva to řekla velice hezky a jednoduše, já to pochopitelně trošku upřesním. Tady byla perfektní organizace, nic tu nevázlo, všechno fungovalo, ať už nahoře, nebo tady v prvním patře, v zázemí, nebo na sále, takže opravdu všechno perfektní. Je naprosto uchvatné pozvat fotografku na kameru, tak jak se dneska fotilo? Výborně, musím říct, že opravdu výborně. Jak hodnotíte celkově akci Svatba jako pohádce? Tak jak se tady účastním, já nevím, každý rok asi. A jo, dobrý, to je parádní parta. Samotné finále akce Svatba jako v pohádce a bezprostřední reakce hlavních organizátorek Stanislavy a Blanky Červenákových. Tak dámy, jaké to bylo? Nádherné to bylo a já bych chtěla poděkovat nejvíce Blance. Já bych zase chtěla poděkovat všem, kteří dneska přišli, protože myslím si, že to byl nejlepší ročník za těch 11 let. Měli jsme sněmovní sál naprosto natřískaný, což bylo úžasné a díky tomu byla i výborná atmosféra. A já myslím, že i vystavovatelé byli maximálně nadšení. Sluníčko nám svítilo, bylo nádherně a všichni jsou veselí, přesně tak. Já jsem maximálně nadšená. Svatba jako v pohádce, dámy a pánové, 11. ročník pozvolna končí a těšíme se u 12. ročníku Svatby jako v pohádce svatebního salonu Juliana v arcibiskupském zámku v Kroměříži.